Tak vás vítám. Dneska bude na přeskáčku první přednáška, protože je to taková úvodní, abyste věděli teda, co, z čeho studovat a co, co vás tady asi tak očekává. A zároveň si řekneme něco o obsahu kurzu a začneme už i ty metody teoretické experimentální parazitologie. Tak, asi tady vidíte velmi schematicky, co teda by mělo být jakým obsahem kurzu. Takže věcně si budeme povídat jednak o evoluci parazitů a ekologii parazitů, ale soustředíme se i trochu na ty metody, pomocí kterých se tyhle ty věci studují. My si to můžeme rozdělit zase na ty teoretické metody a na ty experimentální metody. Tak, aby bylo jasný, tak nějak konkrétně, čeho se to bude týkat, tak tady jsou nějaké příklady, třeba evoluční a ekologická parazitologie se třeba zabývá studiem regulace hostitelské populace působením parazita, protože to je docela zajímavý, zdá se, že v mnoha případech populace nejrůznějších jak živočichů, tak rostlin jsou udržovaný, konstantní, nějaký, že ani nepřerůstají, ani neubejvají, tak jsou udržovaný nějaký tý konstantní hodnotě působením parazitů, který to krásně vyregulují, takže prostě zůstává konstantní. To si ukážeme vlastně i dneska. Na to se dají použít nějaký terénní studie, takže můžete se zabývat ekologickou parazitologií, prostě tím, že na sebe hodíte prostě nějaký maskáč a vyrazíte do terénu, budete tam chytat na různých lokalitách hostitele, hostitelský druhy a zároveň parazita, budete počítat, kolik jich tam je a budete sledovat nějakou závislost mezi množstvím parazitů a velikostí populací hostitele. Samozřejmě dá se to dělat teoreticky pomocí modelování. Další taková třeba úloha pro evoluční a teoretickou parazitologii a ekologickou parazitologii je otázka lokalizace helmintů třeba v tenkém střevě a fertilita těch helmintů, těch parazitických helmintů. Protože, jak si budeme říkat, prostředí parazitů je v něčem zvláštní, je velmi předvídatelný například, takže si můžou vybrat naprosto optimální místo, kde teda budou lokalizovaní. Takže nejen, že budou třeba v tenkém střevě, ale budou v určitém místě a dokonce jako se můžou přizpůsobit ty, kteří zrovna měli tu dobrou kombinaci, tak budou mnohem fertilnější než třeba ty, kteří budou v jiných místech toho střeva. Takže s mikroevolucí se může ta populace toho parazita přizpůsobit přímo třeba tomu individuálnímu hostiteli. Takže tady zase nějaký experiment, můžete zase pro změnu navlíknout bílej plášť a vyrazit do laborky a můžete pitvat, střívkat, koukat se, kde konkrétně jako je a jak je tam velký, jak, kolik vajíček třeba v tom hlavním toho se vyskytuje. Já zavřu, protože to bude asi. V závislosti na způsobu přenosu. To je zase strašně důležitá kapitola i z praktického hlediska ekologie parazitů nebo evoluce parazitů, protože pro nás hostitelský organismus je hrozně důležitý, jaká je virulence toho parazita. To znamená, jak moc
nám bude ubližovat, jak moc bude snižovat naši biologickou zdatnost. No a to už si můžeme, to se řídí poměrně složitými pravidly, a kam bude směřovat ta virulence, jestli bude s časem stoupat nebo klesat, na čem to závisí, jak to třeba závisí na hustotě populace toho hostitele, tak to si můžeme studovat pomocí nějakého matematického modelu. Takže když nemáte rádi maskáč ani bílej plášť, tak se můžete prostě v rychlých sednout před počítač a můžete se věnovat evoluční parazitologii jako z klidu domova. Tak, bohatost parazitální zátěže druhů, myslí se hostitelského druhu, a míra pohlavního dimorfismu. No, protože existuje docela populární hypotéza, která tvrdí, že pohlavní výběr vlastně je docela účinnou obranou proti parazitům, že řada druhů právě využívá tadyhle toho typu selekce, pohlavní selekce, k tomu, aby detekovala ty jedince, kteří jsou nakažený a s těma se třeba nerozmnožovaly ty samice, nebo naopak, aby našli ty, kteří jsou zjevně rezistentní proti parazitům a tím pádem, jako když se s nima ta samice rozmnoží, tak je šance, že potomci získají ty geny pro rezistenci. No a to se zase, takže se můžeme kouknout, jak souvisí míra pohlavního dimorfismu, protože ten odráží sílu pohlavního výběru u toho daného druhu, s bohatostí kolem parazitálním zátěžem. Jestli ty druhy, které jsou hodně parazitované, které jsou vystaveny velkému tlaku ze strany parazitů, tak taky využívají přednostně tadyhle toho triku založeného na pohlavním výběru. Jaký známe metody teoretické? Jo, to jsou ty tematické okruhy. Tak, jo, aha, to nejsou. Dobře, takže tímhle jsme možná měli začít, protože teď si budeme povídat o metodách teoretické parazitologie. Minule na přeskáčku jste si povídali o fenoménu parazitismu, formách vzniku. Čeká nás úloha parazitismu v makroevoluci. To, jak ovlivnili, jak ovlivnila existence parazitů průběh takový tím velký evoluce, tím nad úrovni druhů, nad úrovni populace a nad úrovni druhů. No, protože celá řada vlastností, a to i těch velice důležitých vlastností, takových jako základních vlastností organismů na Zemi, je s velkou pravděpodobností produktem existence parazitů. Je to určitá reakce těch druhů nebo toho života na existenci fenoménu parazitismu. Role parazitismu v ekologii společenství. Podle mě velmi nedoceněná kapitola. Prostě ty nebo oblast. Prostě ekologie by vypadala úplně jinak, kdyby neexistoval fenomén parazitismu. Není to jenom ta zmíněná regulace populace, velikostí populace, ale je to i celá řada dalších ekologických dějů, který s existencí parazitů souvisí. Mikroevoluce parazitů. To je to, jak se bude, kam se bude ubírat evoluce určitýho druhu parazita. Třeba v závislosti na tom, jaký typy hostitelských organismů tam budou a jak hustý populace třeba budou vytvářet. Takže
jaký vlastnosti ten druh bude získávat. Přičemž to nemůže být reverzibilní a může to skutečně variírovat lokalita od lokality. Na jedné lokalitě bude ten parazit selektovaný třeba na velký počet slabých potomků, na jiný zase na menší počet potomků, který budou mít mnohem větší šanci dožít se reprodukčního věku, najít si svýho hostitele a začít se v něm množit. Tak, já už jsem tady zmiňoval, když jsme se říkali o tom, o těch příkladech, takže prostředí parazitů, to vnitřní prostředí uvnitř toho hostitelského organismu je úplně jiný než, a řídí se úplně jinými pravidly než prostředí těch volně žijících organismů. Vy asi víte, že jsou takový ty dvě základní, suchozemský a vodní prostředí. Řada biologů ještě rozlišuje prostředí půdy, který se liší od obou těchto dvou hlavních. Ale existuje ještě čtvrtý, strašně důležitý, a jak už jste si říkali minule, vzhledem k tomu, že parazitických druhů je zřejmě víc než neparazitických, tak vlastně pro většinu organismů na Zemi typických prostředí. No a to je to prostředí uvnitř toho hostitelského organismu, který se velmi zásadně liší od všech těch třech ostatních základních typů prostředí. No a budeme si povídat, jak vypadá a co z toho pro toho parazita plyne. No, pro nás jako pro lidi je důležitý se všímat téhle kapitoly nebo téhle oblasti parazitóza jako nemoc. Protože ono to vyplývá třeba z té mikroevoluce parazitů. Proč nám ty paraziti ubližují, jak to udělat, aby nám třeba ubližovali méně a co nedělat, aby nám začali ubližovat víc. No, takže tohle je docela zásadní pro nás. Když třeba někomu to může být připadat nudný, když někdo je spíš takový teoreticky zaměřený, tak jako, no dobře, tak jak se vyhnout tomu, aby nás zkosila a jít snou. Takový praktický využití je. No ale kupodivu je tam docela dost zajímavých fenomenů, které rozhodně jako nejsou triviální a určitě bude zajímavý se na tady na něco podívat. Tak, z toho nejdůležitější je vlastně ta evoluce virulence, jak jsem zmiňoval. Prostě virulenci, to, kam se ten organismus posune, ten parazitický organismus posune, jestli z něj nakonec bude komenzál a vůbec nám nebude škodit, anebo naopak, jestli něco, co původně fungovalo jako dětská nemoc, že to v podstatě každý v dětství prodělá a pak už do dospělosti se nikdy nenakazí, tak se může změnit na smrtelného zabijáka, jaký jsou důvody pro to a jestli to může vysvětlit takový ty vynořující se nemoce, kdy prostě najednou prostě začne aristokracii ve staré Anglii decimovat potivá nemoc, která neškodí normálním jako chudým lidem, ale zabíjí opravdu speciálně ty bohatý. Tak jestli se to dá nějakým způsobem vysvětlit z těch zákonitostí evoluce parazitů, tak to bylo taky tímhletý kapitol. Kladovineze parazitických důvů. No, tam je nejzajímavější asi to, jestli existuje fenomen kospeciace a jak je častý. Jo, jestli když bude speciovat hostitel, jestli bude speciovat i ten jeho parazit. A tím pádem, jestli kladogramy parazitů a hostitelů budou nějak kongruentní, jestli se budou jeden druhýmu podobat. A když ne, tak proč? A v kterých případech se budou podobat, a v kterých nebudou. Anagenéze parazitických druhů. Změny fenotypů parazitů.
kam se bude posunovat fenotyp, když se nějaký volně žijící organismus vrhne na tenhle ten způsob života. Co se bude měnit? Jestli se bude zvětšovat, zmenšovat, podobně. Parazitismus a pohlavní výběr. Strašně, tím nemyslím pohlavní výběr uvnitř druhu parazitů, ale uvnitř toho druhu hostitele. To je jako velice oblíbená kapitola, dneska už tolik ne, ale před 10 lety, když jste si dali do Web of Science heslo parazit, tak polovina článků nebo třetina článků, které tam byly, tak se týkaly vlivu nebo interakce parazitů s pohlavním výběrem a bylo strašně populární se snažit vysvětlovat, proč jsou třeba samice vybíravé, proč jako selektují podle takových divných znaků. A takový velice oblíbený model nebo oblíbená hypotéza byla, že to právě souvisí nějakým způsobem s takovou strategickou obranou proti parazitům. Takže si povíme něco tady z této problematice. No a poslední kapitola vliv parazitů na fenotyp hostitele, tím se bude myslet z větší části, nebo nejvíc si budeme povídat o manipulaci fenotypem hostitele ze strany parazita. Prostě parazit nebo geny parazita se snaží si optimalizovat toho svého hostitele, měnit jeho vlastnosti, včetně jeho chování, takovým způsobem, aby si zvýšili svoji vlastní fitness, a velmi často je to na úkor fitness toho hostitele. Takže tohle bude zase samostatná kapitola. Tak, jaký metody máme k dispozici? Zmiňoval jsem, tak mezi těmi příkladama, srovnávací studie, takže komparativ study. Jsou to dvě, vlastně můžeme rozlišit dva typy srovnávacích studií, jednak teda mezidruhovou a jednak vnitrodruhovou srovnávací studii. Příkladem mezidruhové studie je třeba, když se snažíme zjistit, jestli existuje korelace exprese druhotných pohlavních znaků s mírou průměrné parazitovanosti druhů. Jo, to je to, co předpokládá ta jedna hypotéza pohlavního výběru, že teda vlastně si samice snaží najít samce, které mají dobrý geny, který bránějí proti parazitaci. Samozřejmě tohle to má větší význam pro druhy, které jsou hodně parazitované, které jsou vystaveny velký parazitální zátěži. Prostě jsou určitý prostředí nebo určitý typy životních strategií těch hostitelských druhů, které si vyloženě koledují o to, aby se na ně specializovalo co nejvíc parazitů. Takže se dá předpokládat, že pakli tahle hypotéza je správná, tak ty druhy, kde je velký pohlavní dimorfismus, produkt toho pohlavního výběru, budou taky hodně parazitovat. Takže když si vynesem, každá tečka je jeden druh hostitelský, tady si vynášíme barevnost kresby samců daného druhu, jak se taková věc odhaduje, no, jako můžeme to měřit nějak objektivně, ale většinou se to dělá tak, že se rozdá studentům atlasy ptáků tamhle v Evropě nebo Severní Ameriky a mají ohodnotit jako na stupnici 1 až 10 nebo 1 až 7, jak moc jsou barevní, nebo v některých studiích dělají, jak moc se liší barevnost samce a barevnost samice. No, takže máme pro každý druh tady 100
číslo, číslíčko, zprůměruje se to pro ten druh od 10 nebo 20 studentů a zároveň si najdeme v literatuře, jaký paraziti byly u těch druhů objeveny. A spočítáme třeba, kolik druhů parazitů se tam vyskytovalo. Se tam vyskytuje. To nám říká parazitální pestrost. No a vynesem si to, to je množství parazitů, ale tím se myslí množství druhů parazitů. No a vyneseme si to takhle, my si uděláme si takovýhle vodíky, spočítáme si korelaci a necháme si tam třeba namalovat tady ten přímku závislosti a koukneme se, jestli opravdu tam taková závislost je, jestli skutečně ten koeficient determinace, který spočítáme, se signifikantně liší, jestli prostě tam ta závislost je. Jestli umožní předvídat barevnost toho ptáka, jestli nám umožní odhadnout množství parazitů, který ten pták má. Takže tady ten sub, je teda nerozumět, poznáte samce a samici, ten by byl někde tady třeba, ten pák by byl někde tady a mezi tím je spousta dalších druhů. Samozřejmě jsou tam výjimky, máte tam třeba některé druhy, které vám výjdou jako, že jsou poměrně barevní, přitom mají malinko, tam třeba máte malý množství parazitů, no ale to nevadí, to prostě těch jevů, které ovlivňují barevnost nebo ovlivňují parazitovanost, těch dějů, těch vlivů je strašně moc. Takže samozřejmě nikdy se nám to hezky nevyrovná jenom na tu přímku. No, ale statistika je tady od toho, aby tam našla nějakou takovouhle závislost. Takže tohle to je příklad mezidruhové srovnávací studie. No a vnitrodruhová srovnávací studie z té hypotézy, o které jsem mluvil, to znamená, že pohlavní výběr ze strany samic je vlastně určený k tomu, aby samice našla geny nebo samce, který není parazitovaný a tím se buď dostala k dobrým genům, anebo si našla dobrýho rodiče pro svý potomky, neparazitovanýho, od kterého si ty mláďata nenakazí, to jsou dvě různý evoluční hypotézy. Tak z obou ale vyplývá to, že ty nakažený jedinci uvnitř druhu, ty nakažený samci, by měly být méně barevný než ty nenakažené. Jo, to skutečně u některých je vidět, že když je ten samec ve špatném zdravotním stavu, což nejčastěji je v důsledku teda nějaký nákazy, tak první, co utrpí, je ta jeho barevnost. Ty jeho sekundární pohlavní znaky, což u ptáků je teda ta barevnost. No, tak tam bychom očekávali, že jestli bude platit tahle hypotéza, tak tam bude ta závislost přesně opačná. Čím barevnější samec, tím by měl mít menší množství parazitů. No, je to jasný, že ta závislost je opačná. No a zase budu teda nachytat tady ptáky nějak si o jedince prostě jednoho druhu, nějak si kvantifikovat míru jejich barevnosti. Zase se to může udělat subjektivně, ale když už ho mám v ruce, tak se to dá udělat i třeba nějak objektivně. A vynesu, kolik ten daný jedinec měl na sobě těch parazitů. A pak je ta hypotéza správná, tak by to mělo být. Srovnávací studie patří mezi observační studie. To znamená, my koukáme, jak to v té přírodě je a nezasahujeme do toho. Kromě observačních studií jsou studie ještě ty manipulační, kdy teda experimenty. Prostě zasáhneme do toho, třeba když jsme vzali samce a
a posypali ho nějakýma ektoparazitama a jiný prostě různý populace samců nebo různý skupiny samců by jsme nakazili různým počtem parazitů nebo některý by jsme naopak odpšivili nějak hezky a koukali se, jestli teda se změní ta barevnost. To by byl experiment. Ale ty srovnávací studie, ty se tam prostě za nás to ovlivnění už udělala příroda. My do toho nemůžeme zasáhnout. No a to sebou nese nějaký výhody a nějaký nevýhody. Výhoda je, že se to dá udělat poměrně levně, třeba ta observační studie, třeba ta mezidruhová, tak na to nejsou potřeba žádný peníze v podstatě, tak ty studenti, co nám ohodnotějí obrázky, tak ty se vždycky nějaký najdou. A další výhoda je, že tím, že do toho nezasahujeme, tak je to v přirozených podmínkách. Jako to, když v tom pokuse jako odvšivíme nějaký ty ptáky, odvšenkujeme nějaký ptáky a jiný posypem, tak třeba jako to jsou situace extrémní, že prostě s tím tolik parazitů třeba ten jedinec nikdy v přírodě mít nemůže. Takže ve skutečnosti to, co my naměříme, může být artefakt. Jo? Takže ty experimenty mají určitý ústalí a ty pozorování v něčem jsou lepší. Ale ten hlavní problém je u těch observačních studií efekt síta. Jo? Na to musíme si dávat pozor a vždycky si musíme jako být vědomi, že k něčemu takovému může dojít. Že nějaká závislost, kterou tam v těch datech uvidíme, může být daná nikoli v tím, že třeba v počet parazitů se odrazí na barevnosti těch jedinců. Nebo třeba na barevnosti těch jedinců. Ale může to být daný efektem síta. Představme si tadyhle tuhle situaci. Tohle se často měří. Jo, že se uvažuje, jestli zase v souvislosti s tou hypotézou jako pohlavního výběru. Říká exprese celé řady těch sekundárních pohlavních znaků je daná u samců koncentrací testosteronu. No a když má jedinec hodně testosteronu, tak jako taky má horší imunitu. Jo? A horší třeba zdravotní stav. A aby byl v pořádku i při horší imunitě, tak teda ty ostatní geny musí být zatraceně dobrý. Jo? Takže když vidím živýho samce, který má hodně velkou expresi těch druhotných pohlavních znaků, tak je vidět, že teda i při tomhle handicapu jako, si může dovolit takhle, být takhle barevné, no, mít tolik prostě testosteronu, tak teda ten fakt musí mít výborný geny. To si podvědomě ta samice řekne a páří se s ním. No, kdyby to tak bylo, tak by měl být nějaký vztah mezi koncentrací testosteronu a počtem parazitů. Takže my si je, jenže u toho daného druhu ten vztah teď vůbec nemusí. Takže my, když si to vyneseme do grafu, tak můžeme jako najít něco takového. Jo, že tam ta příjka je rovnoběžná vlastně s osou x. No, málo kdy je úplně rovnoběžná, ale prostě ten sklon příjky statisticky se neliší od nuly. No, jenže, tady jsou jedinci, kteří mají nízkou koncentraci testosteronu. A proč třeba? No, jsou to nějaký chcípáčci třeba. Jo, mají blbý geny, mají nízkou koncentraci testosteronu. No a když chcípáči se nakazí ještě navíc tím parazitem, který ho studujeme, tak co udělá? No, vesele chcípne.
Jo? Zatímco ty nechcípáš, i když mají tolik parazitů, tak přežijou. A zrovna tak ty chcípáčci, kteří se nakazili malým počtem parazitů. Takže tahle ta část té populace nám vychcípala ještě předtím, než jsme vůbec je nalovili jako v přírodě. A my tam tím pádem najdeme takhle krásnou závislost. Ale přitom je to artefakt. Je to artefakt prostě toho efektu síta. Takže musíme vždycky uvažovat, jestli to, co vidíme, je opravdu daný existencí té závislosti mezi testosteronem a barevností, a nebo jestli je to teda artefakt toho efektu síta. Ono se to pozná. Jo? I na tomhle grafu už se to pozná. Jo? Protože je to takhle trojúhelný, vytváří to takovýhle trojúhelný vlastně. Není to, že by to, kdyby tam ta závislost opravdu byla, tak to bude elipsa tady kolem té křínky. Nějaká elipsa kolem té křínky. Ale my vidíme, že to není elipsa, že tady jsou i takový. No, takže evidentně v tomhle případě se jednalo o artefakt. Tak, když děláme takovouhle studii, tak musíme odfiltrovat musíme se pokusit odfiltrovat všechny možné rušivé proměny. Jo, takže třeba v případě toho testosteronu, tak se musíme pokusit odfiltrovat třeba samozřejmě efekt sezóny, jako času. No, protože jiný množství testosteronu budou mít ty samci v květnu a jiný v červnu nebo v červenci. No, takže do těch statistických modelů musíme zahrnout i tyhle rušivé proměny a jejich vliv od filtru. No a jedna z proměn, na kterou se často zapomíná, a teď už tolik ne, a oni by vám to recenzenti v časopisech velmi rychle připomněli. Jedna proměna je filogenéza. Jo, protože ty druhy, které jsme do té studie zavzali, tak mají mezi sebou nějaký příbuzenský vztah. No a to se může projevit docela zásadně. Tadyhle, dejme tomu, se studoval studovala závislost míry parazitovanosti na velikosti těla druhu ptáka. No. No a ukázalo se, vynesly se teda tadyhle váha těla toho ptáka, dal se nějaký typický nebo průměrná váha jako samců toho daného druhu. Zjistilo se v průměru, kolik mají parazitů, to se mohlo dělat empiricky, prostě vypravili se dřív teda se vzduchovkou, dneska teda se síťkou a s třema povoleníma různých komisí a etických takových všelijakých, se vypravili do přírody, nachytají nebo postříhají příslušný počet zástupců jednotlivých druhů, zvážej se a spočítá, kolik na každém jedinci teda bylo parazitů a vynese se to potom ty průměrné hodnoty takhle. A dostaneme takhle krásný graf, který nám říká, že čím těžší zvíře, čím těžší pták, tím má méně parazitů. Čím lehčí, tím má víc parazitů. Což teda vypadá trochu divně. Přeci jenom na tu, jako na toho velkého ptáka by se těch parazitů mělo vejít víc. A je to taky úživnější prostředí pro ně. Takže proč je to takhle divný? No divný je to proto, že ten daný badatel si nevšiml, že to teda udělal v podstatě na dravcích a na pěvcích. Jo? Že prostě smíchal hrušky s jabkama
A pak, když jsou dravci sami o sobě méně parazitovaní v průměru než pěvci, tak jako vyjde jako tableta závislost. Jo, protože jeden zhub máme tady v tom rohu, druhý v tomhle, a když tím proloží počítač tu přímku, tak získáme to, co jsme viděli tady, ale když se to udělá ty přímky zvlášť pro dravce, zvlášť pro pěvce, tak získáme něco úplně jiného a je evidentně, je zřejmé teda, že ta závislost je, že čím je větší ten pták, tak tím je víc parazitovaný, jak u pěvců, tak u těch dravců. No a co s tím teda dělat? Musíme udělat dvě různé studie, no někdy se to samozřejmě vyplatí a stačí to analyzovat zvlášť. No ale těch skupin, těch ptáků nebo těch taxonomických jednotek tam můžeme mít mnohem víc. A to už by bylo nepřehledné a celkem by se to nedalo interpretovat. Takže my musíme odfiltrovat efekt té příbuznosti. No a na to jsou různé metody. My asi nejstarší a taková nejsnáze uchopitelná je metoda evolučních kontrastů, kde teda se vlastně sebere vždycky, umí to spočítat, aby jeden byl, aby to bylo po dvojicích. Je to vlastně jakoby párový test. Porovnává se vždycky ty znaky u dvou sesterských taxonů. No, na kladodrávy se najdou dvojice taxonů sesterských a to se odfiltruje. Dneska tahle ta metoda se už tolik nepoužívá, jsou i některé přesnější, novější metody, kde nedochází ke zkreslení tady v tomhle případě té metody evolučních kontrastů. Jako ta hlavní výhoda, že je intuitivní a že si to můžete v podstatě udělat i v ruce. Ty další metody jsou podstatně složitější, ale bohužel je nepřesná, už se dneska ví, že to není úplně optimální metoda. Tak, metaanalýza. Metaanalýza je analýza už publikovaných výsledků. Jo, že si najdeme, jak to vycházelo v různých dřívějších studiích, vytáhneme si z toho ty výsledky a koukneme se, jestli něco dohromady se to dává dohromady smysl. Jestli z různých studie nacházejí třeba stejný závislost. No a když se udělá ta metaanalýza, tak je dobrý se kouknout, jak kvalitní ty studie jsou a jestli se tam neuplatňují nějaký artefakty, nějaký zkreslení, který by bylo potřeba odfiltrovat nebo vzít v úvahu. Tadyhle máte příklad, to se hodně studovalo v 90. letech, fluktuační asymetrie na reprodukční úspěch. Zase se to dělalo většinou na ptákách a většinou teda na vlaštovkách. No a první studie ukazovaly velikánský negativní efekt. Jo. Ta velikost efektu to není statistická signifikance, ale to je v závislosti na tom, který test používáte, tak třeba nejčastěji jako se používá koeficient determinace, když se jedná o takový to, co se velký R na druhou se značí a v podstatě to vysvětluje, ukazuje, jaký procento variability vysvětluje variability v tom daném studovaném znaku, vysvětluje ten faktor, který nás zajímá, třeba právě ta míra parazitovanosti. No a nebo jak moc v tomhle případě
kolik variability v reprodukčním úspěchu vysvětluje to, jak je asymetrický to zvíře. Jo? Protože fluktuační asymetrie, to je to, že uvnitř populace ty jedinci nejsou perfektně symetrický. Jo? U jedné vlašťovky je ta pravá vidlička o trošičku delší než levá vidlička, a u jiný je to třeba naopak. Kromě týhletý fluktuační asymetrie, která je u každého jedince vlastně posunutá jinam, tak ještě známe tu direkční asymetrii. To je u všech jedinců, jako je třeba pravá strana nebo levá strana větší než levá. No, třeba ten krab houslista, tak v té populaci prakticky všichni ty kraby mají to jedno klepítko malinký, to druhý klepítko velikánský, tak to je jiný fenomén. Ale když si nafotíme lidi, tak si na nich můžeme potom naměřit, jak se lišejí ve fluktuační symetrii. Naměříme tam celou řadu znaků a spočítáme průměrnou míru té asymetrie u jednoho jedince. Nekoukáme, jestli má víc, jestli je víc doleva nebo doprava, ale odchylka od té symetrie. No a uvažuje se, že to ovlivňuje fitness toho jedince, nebo hodně se věřilo na to, že to ovlivňuje fitness toho jedince, protože to vyjadřuje, jak má dobře vybalancovanou ontogenez. Ono udělat navenek symetrického tvora, jako když uvnitř je asymetrický vlastně, že jo, my máme spoustu nepárových jako orgánů, tak to je strašně složitý. Jo. Každá mutace, která se tam objeví, nebo každý zásah nějakým rušivým vnějším vlivem, se mimo jiný projeví na tom, že v ontogenezi vznikne jedinec, který je trošičku nějak asymetrický. Jo. Takže na základě tadyhle teoretické představy se celkem samozřejmě uvažovalo, že u těch vlašťovek ta fluktuační asymetrie nějak koreluje s fitness těch jedinců. No a třeba taky s mírou parazitace. No a tady byla, když teda si vezmeme všechny publikace, který byly na tadyhleto téma opublikovaný mezi 1991 a 1999 a vyneseme si sílu efektu, který tam naměřili, tak s překvapením zjistíme, že na začátku těch raných 90. letech tam nacházeli strašně silný efekty a postupně vlastně se ty efekty zmenšovaly, až teda někde od 97. vlastně bylo skoro stejně těch, kteří ukazovali, že tam ten efekt je opačným směrem. Najednou prostě ten efekt už přestal být signifikantní. Občas se tam objevila nějaká práce, která ukazovala, že tam ten efekt je silný, ale prostě tam metaanalýza ukázala, že tady je heterogenita v těch výsledcích a že se to mění s časem. No jak byste tohleto vysvětlili, tadyhle ten jev? No, co si myslíte? Co se to s těma vlaštěvkama stalo? Teda na začátku to takhle pěkně bylo, ale teď už ne. No, s vlaštěvkama se nestalo vůbec nic, stalo se teda s recenzentama časopisu. Jo, protože tadyhle někdo jako opublikoval něco zajímavého, co mu vyšlo v pokuse a řekl, ha, je tam velikánský efekt. No a lidi se to snažili reprodukovat
někomu to vůbec nevyšlo a věděl, že to tam má být, je to jasný. A když, to, když teda to nevěděl, tak mu to důrazně připomenul recenzent toho časopisu. Takže vůbec tyhle články nebyly publikovány. To a tam nějaké prostě se podařilo publikovat a tam se najednou naměřila ten efekt menší. Takže už do toho, do té studie ty další potom mohli říct, no on teda samozřejmě by tam měl být ten efekt, ale asi se to neprojevuje vždycky, protože v těch a těch studiích taky našli menší efekt. Takže už bylo možné odpublikovat něco takovéhohle a pak už naopak jako začalo být jako v módě publikovat, že to tam možná vůbec není. Takže prostě ten efekt takhle vymizel. Takže je to takovej, je to produkt takzvaného šuplíkového efektu. Ty lidi jako mají tendenci odpublikovat to, co souhlasí s tím, co se vědělo předtím. A když to vyjde nějak jinak, tak to na čas uloží do šuplíku, nebo navždy uloží do šuplíku a radši na to zapomenou. A i kdyby teda byli poctiví a chtěli to odpublikovat, tak to nepůjde, protože odpublikovat absenci efektu, to je prostě taková nuda. Ještě k tomu, když přece ten editor ví, že tam ten efekt je, to bylo jasně. Jo, takže to může trvat skoro 10 let, než se ukáže, že ten efekt nebyl. Druhý takový, to jak poznat, že k něčemu takovému dochází, no tak jednak si můžete udělat tadyhle ten, tuhle závislost v čase, ale druhá taková metoda, nebo to, co byste si měli vždycky udělat, když vycházíte z nějakých cizích dat, z nějakých cizích studií, z většího počtu cizích studií, je udělat si trichtýřovej graf. Tam se proti sobě vynese velikost vzorku, který v té studii byl získaný, na kolika zvířatech to bylo udělané, proti velikosti toho efektu. No. No a pak, když ten graf je takhle divně asymetrický, že tady v tomhle místě chybějí studie, že ty malé studie, ty poměrně malé studie s malým počtem zvířat, tak jsou publikovány jenom tehdy, když tam našli ten efekt. Ty, které jsou dělány na hodně zvířatek, tak ty jsou tu a tam publikovány i v případě, že tam teda žádný efekt nenašli. Jo? Ale tohleto tam prostě chybí na tom grafu, je to spíš takový L-ko, tak to už ukazuje, že je tam selektivně, že ty lidi publikují jenom ty výsledky, které potvrzují existenci toho efektu. Prostě lidi strašně neradi publikují negativní výsledky a ostatně ani časopisy jako se z toho nejsou moc nadšený, takže i když se pošle krásná studie, která ukazuje, že někde není žádný efekt, tak je docela těžký to odpublikovat. Ono se to mění, jako, jo? Protože tu a tam se vzedme vlna, kdy začne být vlastně moderní publikovat, jako, že teda nějaký efekt, který je, tak ve skutečnosti není. Jo? Ale jako po většinu času ve většině oborech se mnohem snáž odpublikují články, kde jste prokázali nějaký efekt. No, tadyhle tyhle bodíky, to nejsou reální studie, tohle bylo namodelovaný, prostě namodelovaný. Takže v druhé části přednášky se řekneme o modelech parazitologie, ono se to neplatí jenom parazitologie, některé ty věci, co vám budu říkat, ale něco je docela speciální. V ekologii, když se modelují za nějaké ekologické závislosti, tak většinou se používá tady model dravec a kořist, kdy teda se uvažuje, co se bude dít s populací dravce, když začne stoupat množství kořisti, tak má dost žrádla,
tak se bude víc množit, takže bude stoupat množství dravce a tím pádem bude ubývat kořist a nějakým způsobem se budou honit ty dvě křivky v tom grafu, co si namalujem, a může tam docházet docela zajímavým jevům, včetně všelijakých oscilací a podobně. V případě parazitů a v oblasti parazitologie my můžeme dělat podobný model. Akorát, že tam je trošku jako trochu jiný závislosti, protože to, co hraje roli, není jenom jako kolik je tam těch živých hostitelů, ale i to, kolik je tam těch nakažených. Jo, někteří jsou mrtví, protože je zabije ten parazit, ale někteří jsou jako živí a už nemůžou být nakažený, protože jsou imunní proti té nákaze. Takže ty modely jsou vlastně něčem se podobají tomu modelu dravec a kořist, ale docela se liší. Takže to zavírá hlavně ta hodnictví. Kromě tohohle analogie toho ekologického modelu, my si můžeme modelovat i to, co se děje uvnitř toho hostitelského organismu. Můžeme studovat dílčí populaci, se říká infrapopulace těch parazitů. Podívat se, jak s nima vlastně zápolí ten imunitní systém toho hostitele. Jo, takže můžeme studovat, modelovat i to, co se děje uvnitř toho hostitele. No, když se vrátíme k tomu ven z toho hostitele a budeme se dívat, co teda na té populační úrovni, tak ty modely se můžou rozlišit na takový dva základní. U prvního z nich je denzitně závislá regulace parazita. To je to, že ta rychlost množení závisí na počtu na denzitě toho parazita, toho hostitele v prostředí. No, kolik je tam na kilometr čtvereční těch hrabošů, tak to bude určovat, jak rychle se bude vlastně pomnožovat ten parazit. Jak bude prosperovat ta populace toho parazita. No ale v některých případech to, co rozhoduje, není ani tak, kolik jich tam je, ale to, jaká frekvence těch jedinců v populaci hostitele bude imunní a jaká bude vnímavá na tu danou infekci. No, může jich tam být poměrně málo, přepočítáno na kilometr čtvereční, ale když všichni budou vnímaví, tak ten parazit na tom bude dobře. Jo, protože bude by. Naopak, když třeba jich tam bude dvakrát tolik, než v tom prvním případě, bude tam velká denzita, ale 90% z nich budou už imunní, tak ten parazit má smůlu, protože velmi často bude se snažit pronikat do toho imunního hostitele a vlastně v něm už se nepomnoží, vymizí vlastně z té populace, on se z něj už zpátky nedostane. No, takže i když třeba těch vnímavých, když se spočítáme na kilometr čtvereční, tam bude hodně, tak tím, že je tam mnohem víc ještě těch co už vím, těch rezistentních, tak ten parazit, ta populace toho parazita bude jako trpět a bude dlouho. Jo? A to, jestli tam ta regulace bude denzitně závislá nebo frekvenčně závislá, tak to záleží na způsobu přenosu. Prostě u parazitů,
kde je třeba přímý přenos, třeba kapenkovou nákazou, tak tam se bude jednat o tu denzitně závislou regulaci a tam, kde budou hrát roli nějaký jiný vektor, třeba komár, tak tam se bude jednat o tu frekvenčně závislou. No a ty zákonitosti, to chování toho systému se bude velice zásadně lišit v jednom a druhém případě. Zvláštní kategorii tvoří pohlavně přenosní parazit. Protože tam v podstatě nezávisí na denzitě té populace, jak je velká, dokonce nezávisí ani na frekvenci těch vnímavých. To jediné, co hraje roli, tak to je počet pohlavních partnerů. Toho jednoho, kolik ten jeden jedinec v průměru má pohlavních partnerů. Protože prostě, i když tam bude málo, tak oni se najdou navzájem. No, to by muselo být strašně málo, ale potom by bylo i málo těch pohlavních partnerů. No, ale většinou ten počet pohlavních partnerů vůbec nezávisí na tom, jestli ta populace je hustá nebo řídká. No, oni prostě budou s tím mít víc běhání, ale jako nakonec si toho pohlavního partnera najdou. Jak už jsem říkal, mezi těma dvěma hlavníma, mezi tou denzitně závislou regulací a frekvenčně závislou regulací, je rozdíl. Jenom v tom prvním případě je možná stabilní koexistence toho parazita a toho hostitele. Že prostě to bude pořád fluktuovat kolem nějaký hodnoty. V případě, že tam hraje roli jako ta frekvenční regulace, tak jeden nebo druhý dřív nebo později musí vymřít. A aby mohli stabilně koexistovat spolu, tak tam musí být ještě nějaký další systém regulace, například to, že ta kořist, ta její velikost populace je limitovaná třeba nedostatkem potravy. Jo, že nemůže přeběhnout přes nějakou hodnotu. No, protože potom by byla hladová, takže se začne množit pomalejc a bude to nějakým způsobem regulovaný zvnějšky, ta velikost populace ty kořisti, toho hostitele. Tak potom je možná ta stabilní koexistence i třeba nějakého parazita, který je přenášený invazním vektorem s tím jeho hostitelem. Ty základní modely v parazitologii, ty nejdůležitější modely, tak ty obsahují nějaký takovýhle proměnný, jako samozřejmě obsahují proměnou třeba velikost populace těch hostitelů, to N, potom určitě tam budou obsahovat proměnný jako podíl těch nakažených, nenakažených, podíl těch rezistentních, těch senzitivních určitých infekcí, pochopitelně je tam počet těch parazitů, ale to jsou takový ty opravdu základní proměnný, ty, které popisují ten momentální stav těch dvou populací. Když se koukneme na nějaký konstanty, které jsou důležitý, jako nějaký číslička, který z toho můžeme spočítat, tak vlastně nejdůležitější je to, co se shodou okolností jmenuje základní reprodukční konstanta, označuje se to velký R0. A co to je? To je v případě mikroparazitů. Co jsou to mikroparaziti? Nevím, jestli jste se říkali minule. Říkali. Prostě jsou to ty, nejde o to, že jsou malinký, ale jde o to, že je jedno, kolik jedinců vás nakazí, oni se ve vás stejně namnoží. Tak v případě mikroparazitů ta základní reprodukční konstanta je, kolik nenakažených jedinců nakazí za svůj život
jeden natažený jedinec toho hostitelského dne. Za svůj život. Jo, takže když prostě nějaký parazit se množí strašně moc a produkuje obrovské množství těch infekčních stádí, ale zabije si brzo svého hostitele, protože se množil hodně, tak bude mít relativně nízkou tu základní reprodukční konstantu. Pozor, ona ta definice ještě pokračuje, musí to být v naivní populaci toho hostitele. Jo, musí to být v populaci, kde nejsou žádní nakažení a nejsou žádní rezistenti. Takže když se objeví nový parazit, se dostane do nějaké takovéhle naivní populace, tak nakazí třeba 10 jedinců a my si spočítáme, kolik v průměru nakazil za svůj život jeden ten nakažený, kolik nakazil těch nenakažených. No, když je to velikánská populace, tak můžeme zanedbat, že není úplně naivní, jinak bychom museli to udělat vždycky, tam dát jenom jednoho parazita a kouknout se, jako kolik jich teda nakazil v té populaci, kde by žádný další parazit nebyl. No, ale když je to velká populace, aby jsme to mohli udělat, takže jich nakazíme 10, budeme se koukat, kolik v průměru nakazí ten jeden nakažený za svůj život. V případě makroparazitů, tak to je, kolik těch invazních stádí vyprodukovaných za život jednoho toho hostitele se dostane do dalších hostitelů. Jo, protože tam, když jsou to třeba nějaké helmínky, tak tam jako počet těch invazních stádí, co se do vás dostane, tak to potom určuje i, kolik vy vyprodukujete vlastně těch nových invazních stádí. A ta semnice, když budete mít jednu ta semnici v sobě, tak těch stádí bude polovina, než byste měli dvě ta semnice. Ono to tak úplně neodpovídá ze dne na den, když jste měli 10 ta semnic, tak jak si budeme povídat o těch životních cyklech a strategiích, tak vidíte, že paraziti jsou strašní altruisti a jako rozdělili se od toho svýho hostitele, že teda jako to nepřehánějí a ta semnice třeba vyrostou strašně malinký nebo malinký a tím pádem produkujou každá míň těch vlastních stádí, ale tím bych to teď nekomplikoval, jako typický makroparazit se chová prostě tak, že závisí, že záleží na tom, kolik se do vás těch invazních stádí dostalo. Dobře, takže základní reprodukční konstanta, budeme mluvit jenom o mikroparazitech, kolik za život ten hostitel, ten nakažený hostitel nakazí těch nenakažených v naivní populaci. No, aktuální reprodukční konstanta, to je to, kolik jich nakazí v té reální populaci. A to můžeme spočítat z té základní reprodukční konstanty, když ji vynásobíme podílem vnímavých jedinců v populaci. To malý q. Další důležitá konstanta je práh přenosu. To je velikost populace, při který se může, kterou když se přesáhne, tak ta populace se může, tak ten parazit se tam může šířit. Může prostě trvale tam persistovat. Ta aktuální konstanta bude větší než jedna. Že jeden nakažený nakazí víc než jednoho nenakaženého. Můžeme pomocí toho prahu přenosu můžeme vypočítat i to R0. Jo, můžeme naměřit velikost populace, spočítat si, v jakých městech se, jak velkých městech se třeba udrží neštovice,
trvale, endemicky a v těch nejmenších, kde se ještě udržejí, tak tam z toho zjistíme, jak jsou velký a to je ten právě přenos. Jo, protože třeba každá taková infekční nemoc, každá parazitóza má nějakou minimální velikost populace, kterou potřebuje k tomu, aby tam trvale persistovala. No, takže v malých obcích nemůže trvale existovat, vyskytovat se nějaká nemoc. Když je to R0 velký, tak jako i v poměrně malých se může, ale prostě takhle nedosahuje velikostí populace, toho prahu přenosu je menší, tak tam vyhasne ta nějaká parazitovost po nějaký době. Dá se s pomocí R0 spočítat i kolik jedinců v populaci musíme proočkovat, aby se zamezilo šíření epidemie. No, víte, že není potřeba, aby se proočkovalo 100% jedinců v populaci, ale v závislosti právě na velikosti té konstanty R0 se dá odhadnout, jaký procent to musí být proočkovaný, aby se nemohla ta daná parazitóza v populaci šířit. No, takže teď je už průšvih, protože tím, že jsou ty odpírači očkování, tak už poklesla ta míra proočkovanosti pro celou řadu těchto infekčních nemocí pod tady tu kritickou hladinu. Takže můžou opět nastartovat epidemie, které tady do té doby, do teďka vlastně nemohly být. Protože prostě jeden nakažený, i když jsem přišel třeba jako někdo z nějaký oblasti, kde teda ta nemoc existovala, tak sice někoho nakazil, ale průměru ty nakažený potom nakazili méně než jednoho člověka. Jo, oni nakazili víc, ale oni byli všichni imunní, takže se tam ta nemoc nerozvinula a nevznikly ty invazní stádie. Tím, že dneska jako ta proočkovanost pro řadu těch nemocí poklesla pod tady tu hodnotu, tak se mohlo začít, šířit. No a empiricky taky to R0 můžeme změřit tím, že poté, co proběhne v tom městě nebo prostě v té populaci ta epidemie a sama odezní, protože většina lidí už ji prodělalo a už je teda rezistentní proti ní, tak se koukneme, kolik procent má opravdu ty protilátky a kolik tam zůstalo těch, co nemají protilátky, co měli to štěstí, že se nenakazili ani v průběhu té epidemie. No a z toho si můžeme spočítat, to je to, ta hodnota S, tak z toho si můžeme spočítat to, i to R2. No, takže i empiricky takhle poté, co odezní nějaká ta epidemie, tak můžeme tohleto dodatečně si spočítat. No, to je, jak to můžeme nejdůležitější konstantu změřit, jako odhadnout, ale proč je nejdůležitější? No, protože nám řekne, protože je to ta, to, co rozhoduje, která linie parazitů, nebo který mutant od toho určitého parazitického druhu bude na tom nejlíp. Prostě v kompetici linií parazitů, třeba kmenů nějaký chřipky, nebo kmenů nějaký toxoplasmózy, nebo cokoliv, nevyhraje ten, který se množí nejrychlec. Vyhraje ten, který má největší R0. Jo, takže paraziti kompetují o to, snaží se maximalizovat R0 a předem už teď prozradím, jak to dělají, no optimalizují rychlost množení v tom hostiteli
a tím pádem optimalizují množství těch hostitelů, který nakazí za svůj život ten jeden nakažený. Jo, takže když by měli moc vysokou rychlost množení, moc vysokou virulenci, tak by ten jedinec, ten nakažený brzo vcítnul a tím pádem by měli, vyprodukovali za dobu jeho života málo těch infekčních stádí a nakazili málo těch hostitelů. A naopak, jo, kdyby prostě si ho moc šetřili, no, tak by se málo množili a jako taky by nakazili méně vlastně těch nenakažených. Takže se snaží optimalizovat tu rychlost množení, aby maximalizovali tu konstantu R2. Ukážeme si zase, že to má určitý výjimky, ale v principu to platí tak. Takže to, proč nás paraziti jako nezabíjejí, to není, že by na nás chtěli být hodný, ale protože si prostě snaží, v vozovkách snaží, metodou pokusu a omylu, prostřednictvím mutací, se snaží maximalizovat to R0. Tak, co my můžeme teda modelovat v parazitologii? Třeba kompetice dvou kmenů parazitů. Prostě zjistit, jestli vyhraje ten, který se množí rychlejc, nebo ten, který se množí ekonomičtějc, že prostě jako z jednoho hostitele vyprodukuje víc těch infekčních stádí, nebo ten, který teda za jednotku časovou produkuje víc těch stádí. Samozřejmě kompetice dvou druhů parazitů. Paraziti mezi sebou můžou kompetovat třeba tím, že když jednomu stačí nižší hustota té hostitelské populace, má efektivnější ten způsob přenosu, tak může vybít hostitelskou populaci na takovou úroveň, kdy on ještě může rezistovat v ní, ale ten druhý, tomu druhému parazitovi už klesne ta aktuální reprodukční konstanta pod jednu a vymře. Vliv migrace na fungování té populace. No, protože, jako já jsem říkal, že v případě některých těch nakažlivých nemocí, jako jsou třeba spalničky nebo neštěvice, tak skutečně jenom v některých městech může trvale jako persistovat endemic. No, ale pak, když je nějaká migrace mezi těma městama, tak i v celkový metapopulaci pochopitelně může persistovat dlouhodobě. Jo, je tam pár velkých měst, třeba i jenom jedno velké město, kde může endemicky trvale zůstávat tahle ta nemoc se tam vyskytovat. No a z ní tu a tam prostě přejde nějaký, je tam nějaký něco jako tok těch jedinců, prostě ta populace má nízkou viskozitu, prostě je tam velký procento migrantů mezi těmi městy, tak se udrží ta nemoc, ta parazitoza v celé té oblasti. Takže my můžeme studovat, jak se to mění v závislosti na intenzitě i migrace. Vliv rezervuární hostitelů, to je taky strašně důležité jev. Jo, protože třeba zejména nás to zajímá u nějakých těch lidských parazitóz, tak v případě, že ten parazit má širší spektrum hostitelský, je nejen na člověku, ale ještě třeba se vyskytuje nějaký hlodavce, tak i když my proočkujeme velkou část populace, tak nás to stejně neochrání, protože tu a tam se někdo nakazí i od toho hlodavce. Takže pakli má parazit nějakého rezervuárního hostitele, tak se s ním buduje podstatně. No a můžeme si spočítat zase
při jaký frekvenci kontaktu s tím rezervoárovým hostitelem hrozí, že teda ta parazitóza bude trvalá v dané oblasti a nezbavíme se jí třeba nějakým očkováním. Totéž výměna zvířat v chovech. Jako, když přeneseme krávu z jedné stáje do druhé převezeme, tak jako převezeme obrovskou populaci vlastně třeba nějakých těch parazitických helmintů, který jsou. Zase je potřeba spočítat, co to udělá, jestli se to vyplatí třeba nějaký stěhování těch zvířat, když teda se to pak projeví tímhle tím způsobem. No a vliv jedinců s velkým počtem kontaktů, to je jako docela zajímavý jev, třeba v souvislosti právě s pohlavně přenosnýma nemocema, protože u většiny těch nemocí, které se předávají jiným způsobem, tak pak je R0 menší než 1, no, tak se nemůže udržet tam ten parazit. No a ku podivu pohlavně přenosných nemocí se udržet může, protože lidská populace se strašně moc liší, je heterogenní co do počtu pohlavních kontaktů. Jsou tam jako jedinci, kteří mají třeba stovky, eventuálně tisíce pohlavních kontaktů. A právě existence těchto, jak se jim říká, uzlů, nebo to, když se tam objeví takovýhle jedinci, tak to způsobí, že se tam může udržet i nemoc, která vlastně má tu průměrnou, to R0 má nižší než 1. To zase vyplývá z těch modelů, můžete se na to podívat, můžete si zjistit, jak ovlivňuje variabilita v počtu těch pohlavních kontaktů, to, jestli se tam daná choroba v té populaci udrží nebo neudrží. Takže nezáleží jenom na průměrném počtu těch pohlavních kontaktů, ale závisí i záleží na variabilitě. Tak, teď si ukážeme nějaký konkrétní příklad. Mě připomíná, že jsem zapomněl vzít jeden soubor, který budu muset pak zaběhnout. Představme si, že jsme nachytali ve dvou rybnících tady nějaký dafnie a nějakýho jejich parazita. Mikrosporidy třeba. A tady není popsaný, co je co, ale ono je to jedno. Jedno z toho jsou, jo, je to popsaný, tadyhle s modrým je populace parazitů, fialovým, co je to za barvu, množství nakažených, a žlutě množství těch zdravých jedinců, těch zdravých dafní. No a budeme to dělat třeba každý 14 dní ve obou těch rybnících. Zjistíme, že v tom prvním se nám tam budou objevovat takovýhle oscilace a v tom druhém se tam objeví jedna. A potom už budou jenom takový půlmený, dvě půlmený nebo jedna další půlmená, ne mnohem menší. A pak vlastně tam vůbec žádné oscilace už nebudou probíhat, bude tam stabilní množství těch nakažených, stabilní množství nenakažených a stabilní množství těch parazitů. Jsem myšleno teda těch nějakých těch invazních stádí třeba. No. Kde se berou, čím se liší ty dva rybníky? Je to tím, že prostě tady, nebo tady je to nějaký složitější, že tam ještě vstupuje do hry nějaký jiný organismus,
nebo právě nějaká ta regulace zvnějšku, třeba prostřednictvím těch nějaký limitace živinama pro ty dafnie, který způsobí, že prostě to nakonec bude takhle, že to zůstane, že zmizejí ty oscilace, anebo jako záleží čistě jenom na nějakých, na velikosti té populace, velikosti toho rybníka, a ten samý systém se může chovat různě v těch dvou různých rybnících, čistě jenom kvůli tomu, že se liší velikost. No, tohle si můžeme, jako tady můžeme rok dělat nějaký, nebo i víc, nějaký terénní studie, ale na tadyhle tu otázku, nebo a můžeme se snažit tam najít ten ten neznámý faktor, který mohl vstupovat do hry, ale první, než teda jako začneme utrácet peníze za holinky a za lístky na vlak, jako každý 14 dní někam jezdí, tak je dobrý si sednout počítači a zkusit, jestli na tady tu otázku nenajdeme odpověď pomocí modelu. Jo? Jestli nedokážeme zjistit, jestli tyhle ty oscilace, které tady vidíme, ty netlumený, jestli za to může padazet. Jo? A za tady to, ten samý parazit zase za trochu jiných podmínek dělá vlastně něco takového. No, takže se koukneme, jak vypadá ten systém, když si chceme namodelovat takovýhle chování, tak si uděláme, si načrtneme na kus papíru nejdřív nějaký takovýhle obrázek, který ukazuje ten úplně nejjednodušší model, který jako si dovedeme představit, že by tam mohl hrát roli. Tak dejme tomu, že tady máme nenakaženého hostitele, to je ta nenakažená dafnie, tady je to invazní stádium, takže dojde k infekci a máme z toho infikovaného jedince. Ten infikovaný jedinec se může množit, takže když je tam hodně infikovaných jedinců, tak se množejí a vznikají z nich noví neinfikovaní jedinci, protože ten parazit se třeba nemůže přenášet přes nějaký stádium životního cyklu tady do toho hostitele. Takže není to, že by jeden nakažený dal dalšího nakaženého, ale dá nenakaženého. No a ty nakažený zároveň produkují tadyhle invazní stády. No a když se na tím zamyslíme, tak ono, tohle je asi docela zjednodušený. On, ty nenakažený taky tu a tam umírají, pochopitelně. Takže tadyhle ještě máme další šipčičku, že ty nenakažený umírají. Ty invazní stádia parazita taky nejsou jako věční, taky nevydržejí všechno. Takže zase s nějakou rychlostí teda taky dokází k jejich inaktivaci, takže něco jako umírání toho parazita. Tu a tam se může stát, že ten parazit nakazí už nakaženýho. A to má smůlu, protože tam prostě je to mikroparazit a už je to tam obsazený, buď jeden nebo druhý cítne, takže počet, takže prostě je to pro něj nevýhodný, takže je to něco, jako kdyby umřel ten parazit. Ty natažení umírají v důsledku parazitace, ale umírají i přirozenou cestou. Samozřejmě tahle ta šipčička je asi tlustší než tahle ta šipčička. Prostě ta konstanta příslušná bude asi teda tady vyšší. Takže větší pravděpodobnost, že umřete nakažený, než jako, kdyby přirozeně
tak jak umře tady ten nakažený, tak by umřel i ten nakažený. Tak. No a teďkon teda si místo těch názvů těch procesů, tam uděláme takovýhle jednoduchý vzorečky. Jo? Budeme uvažovat, že je to vždycky záležitost lineární. Takže opravdu to, kolik budeme se koukat, co třeba za hodinu, jak bude vypadat situace v tom rybníku za hodinu, když je tam Z, když je tam prostě určit Z těch nenakažených, P těch nakažených a teda P těch parazitů a N těch nakažených. N nakažený z zdraví P parazit. No, takže množení je tam lineární závislost, tak když tam máme N těch nakažených, tak nějaká konstanta K7 krát N nám řekne, kolik tam vznikne nových zdravých. Tady je nějaká konstanta K4, která nám řekne, kolik těch zdravých ubyde tím, že umřou úplně přirozenou cestou. Taky nějaký ubydou ty zdraví kvůli tomu, že se nakazují tím parazitem, přičemž ta pravděpodobnost, že dojde k nákaze, tak to závisí na tom, jak často se potká ten zdravý s tím parazitem, s tím invazním stádiem, takže tím pádem P krát Z, to závisí na tom, jak se to jmenuje, ne podíl, opak v podílu. Součin. No. Násobku množství zdravých a parazitů a zase je tam nějaká konstanta K2. Ty paraziti ubejvají v důsledku tady letí, tomu se říká super infekce, že jsem infikuje už infikovaný. A to je zase rovný P krát N a zase krát nějaká konstanta. Ty nakažený umírají jednak přirozeně, takže to je zase, počítáme, že nakažený přirozeně umírají stejně jako ty nenakažený, takže N krát K4, ale zároveň umírají v důsledku toho, že prostě strádají díky tomu parazitovi, takže N krát K5, produkují, ty nakažení produkují novýho parazita, takže to je N krát K1, množství nakažený krát tahle ta konstanta, a tady dochází k inaktivaci, takže to je K3 vlastně. No a tady jsem zapomněl ještě tuto konstantu, že ty zdraví se pochopitelně taky množí. Jo, takže takhle na tom kusu papíru si udělám stavidla toho, když jsem tam měl jenom napsané, co se to tam děje, jaký procesy tam probíhají, tak si to převedu na tady lensto. No a pak si to převedu už na vzorečky, jo, který na mě říkají, tadyhle mám zmenšený ten model, který jsme si teď udělali, a tadyhle mě zajímá, jaká bude změna těch, třeba v počtu těch parazitů za tu malou jednotku časovou, třeba za tu hodinu. Za tu hodinu se v tom rybníku skoro nic nestane, ale to je důležité, protože tím pádem právě můžu používat ty lineární závislosti. Kdybych řekl, co je to za měsíc,
tak to už by se nedalo takhle jednoduše udělat, tam už by ty závislosti nebyly lineární. To už by nebylo, jako, tam už bych musel brát úvahu, že se tam změnila za ten měsíc jako podíl těch nakažených a nenakažených. Takže musím to udělat třeba po hodinách. No, takže ta změna, ten přírůstek je m krát k1, kde jsme měli m krát k1, co to je? Nakažený krát, jo, tak to je, kolik tam přibylo parazitů těch invazních stádií, tak ty přibývají jenom tak, že ty nakažený hostitele produkují ty invazní stádie. No jo, ale ubejvají tím, že PZK 2, že dochází, že teda to invazní stádium nakazí toho zdravého. Takže to je tadyhle PZK 2, tolik jich ubyde z toho jedinka za tu hodinu. A zároveň PNK 2, PNK2, jo, to je díky té superinfekci, taky ubydou. A ještě ubydou PK3, to je tím přirozeným stárnutím. Jo, takže vidím, co se děje s tím Bčkem. Přibývají v důsledku tady hlavní závislosti a ubejvají díky tomu, že teda nakazejí a nakazejí už nakažený. Jak je to s tím, s těma nakaženýma? No, přibydou tím, že tadyhle zdravej se nakazí tím parazitem, takže zase víme, že to závisí na tom násobku počtu zdravých a počtu parazitů těch invazních stádií krát ta konstanta K2, už to se nám vyskytovala tady. Takže přibydou díky tadyhle tomu, že se nový nakazejí, ale ubydou díky tomu, že teda umřou přirozeně a umřou v důsledku parazitace. To jsou tyhle ty dva členy. No a co se děje s těma zdravýma? Tak přibydou díky tomu, že se jednak množejí, to znamená ZK6, a jednak tím, že se množejí ty nakažený, takže NK7. Jo, to K7 bude zřejmě menší než K6, protože ty nakažený se budou asi množit pomalejc než ty nenakažený. No. Takže mám tady takovýhle tři rovnice, kde se vyskytují tyhle ty proměny. No a já na začátku si odhadnu, kolik by to tak mohlo být. A dám to do... Buď teda umím modelovat v nějakém modelovacím programu, anebo jsem typický biolog a neumím, ale jako umím pracovat s Excelem. A Excel k tadyhle tomu bohatě stačí. Já vám to předvedu, ale musíme teď na vteřinku vypnout ten, protože si musím dojít. Tak, tady máte excelovský sheet, který si otevřete. Tady jsem si do něj skopíroval jenom pro názornost, to vy už nemusíte. To, co je napsané na tom papírku, to znamená ty konstanty a vůbec ty proměny, které se tam vyskytují. Napsal jsem si, co která znamená, a odhal jsem na začátek nějakou prostě rozumné hodnoty tady těch konstant a no vlastně na těch konstant. Tady jsou teda ty rovnice, které jsme si tam odvodili, viděli jste, že to není nic složitýho. A co je ale důležité, je tady
tyhle ty políčka, které tady ještě pokračují dál. Tadyhle je P, počet těch parazitů, těch invazních stádií v tom rybníku, tady počet těch nakažených a tady počet těch zdravých. To, co je důležitý, je to, co tady nevidíte, a to je vzoreček. Jo? Tadyhle, tohle to je v čase 0. A mě zajímá v čase 0 plus 1 hodina. To znamená, to je to, co bylo v čase 0, plus ten přírůstek, plus v tomhle případě tadyhle to nk minus pzk2 minus pnk2 minus pk3, to je schovaný tadyhle v tom políčku. V tomhle tom políčku je schovaný zase n plus tenhle ten přírůstek. To, co tam bylo v tu chvíli, plus to, co tam za tu hodinu přibylo. A to je tadyhle to, co je tadyhle ten vzoreček. No a tady analogicky z, to znamená ty zdraví, tak na začátku jich bylo 100 v čase T0 a v čase T0 plus 1 hodina je z plus tadyhle ten vzoreček. Takže se mi to tam hned dopočítalo, vidíte, že těch invazních stádií za tu hodinu tam ubylo, protože některý nakazili ty nenakažený, přibyli tam už nějaký nakažený jedinci a přibyli tam i nějaký zdraví, protože se rozmnožovali to zdraví. No a tyhle ty vzorečky já si skopíruju tady do těch buněk v rámci celého toho soubočku. Jo, takže tam budu mít 200, tady je tam relativní adresace, takže nám to předvedu. Takže je tam jak relativní, tak absolutní adresace, abych byl přesný. Absolutní adresace je tadyhle na ty buňky. Jo, když násobím něco třeba k jedničkou, tak se mi to odkazuje tady na tu buňku K, na tu buňku B4. Jo, když na K2, tak na tady hlec. Takže když se podíváte na ten vzoreček, tak vypadá takhle hodně nepřehledně, ale je to opravdu jako čistě jenom ta absolutní adresace sem a relativní adresace, když to násobím tím nkem, péčkem nebo zetkem, jo, tak se kouknu to, co je o řádek vejš. No, takže tady se adresuju na, když chci p v tomhletom čase, tak to musím vynásobit tu, přičíst teda to péčko, který bylo tady, přičíst k němu to, co přibylo za tu hodinu, a takže se odkazuju vlastně sebe na tuhle tu hodinu. No a když to skopíruju tadyhle pod sebe, tak Excel automaticky jako vždycky se odkazuje už ne na tu první buňku, ale na tu, která je o jeden řádek nad tím. Jo? Takže mi to spočítá, jak se to mění v čase. Jo? Za každou hodinu takhle vidím, že tadyhle ubejvají ty paraziti, ty invazní stádia, a přibývají ty nakažení. A ze začátku přibývají zdraví. To jsme někde tadyhle na začátku. No. No. A když se podíváme tadyhle dál, tak vidíme, že tady už najednou nám začaly ty paraziti přibývat. Jo, protože tam se rodí další paraziti. No a samozřejmě, že nelistujeme takhle těma řádkama, ale necháme si namalovat graf od Excelu. My už ho tam máme namalovaný, ale já ho namaluju znova, abyste viděli, že to není žádná čára, žádný čáry. Tak, takhle jsem si ho
naselektoval, insert, graf, asi tenhle, a už tam je druhý. Jo? Takže bez problémů rychle vidím, co se tam dělo. No. A teď si s tím začnu hrát, protože tady si můžu říct, no dobře, tak co když to K1 nebude žádná celá 0,1 a bude žádná celá 0,2? Žádná, ale žádná celá, jsem udělal O, jo. Žádná celá 2, jo, to je jenom jiný font. A vidíte, že se mi to přepočetlo a graf najednou vypadá jinak. Místo, aby tam byl stabilní nebo tlumený kmity, tak se ty kmity zvětšují. Zkusíme, kdybych to dal žádná celá 25. Tak se to zase nějak změnilo. Tak to zkusíme něco drastičtějšího. Tak tady třeba změníme K2, změníme na, tady přihodíme jednu nulu. A už máme, už ten první kmit je takhle velikánský a ty další jsou takhle malý. No mohl bych si s tím teď hrát, jako měnit, jednak měnit tadyhle z ty konstanty a jednak bych mohl zkusit, když třeba ta populace byla na začátku velká, když tam těch zdravých bylo mnohem víc, tak co to udělá, tak to zkusíme, že tam bylo na začátku 1000 jich. No, moc se to nezměnilo. A co když jich tam bude naopak málo? Když jich tam bude na začátku 10, no vidíte, takže tak ta frekvence je mnohem menší, než byla. A když tam dám na začátku těch parazitů strašně moc, nedám jich tam 10 a dám jich tam třeba 80, tak se taky nic tak strašného nestane, a kdybych jich tam dal 300, taky nic. No, prostě chtěl jsem, aby to vymřelo v prvním kroku, jo? Kdyby tam bylo těch invazních stádií na začátku opravdu hodně, tak si myslím, že by to vymřelo. No, každopádně, tady jsou výsledky právě takovéhohle hraní a vidíte, že ten model, který byl vlastně strašně jednoduchý, tak může mít úplně nejrůznější chování, že stačí měnit trošičku ty konstanty a mám tam případy, kdy teda tadyhle parazit vymlátí úplně všechny, zlikviduje tu hostitelskou populaci a potom pomalinku vymírá. Nebo tam dojde k takovýmuhle jednomu jako vzestupu a pak už to jako je stabilní, nebo netlumený kmity, nebo tlumený kmity. Prostě i takhle jednoduchý systém může dát strašně různorodý chování toho těch populací, takže klidně opravdu to může být jenom tím, že v jednom rybníku rychlejc vymírají nebo rychlejc dochází k inaktivaci těch stádií, infekčních stádií toho parazita a už se to v tom rybníku bude vyvíjet ten systém úplně jinak než v tom druhém. Jo, takže nemusím jezdit každý 14 dní tamhle sledovat, jestli v tom rybníku nenajdu nějaký